Prosím mě, kdybychom si tak jakoby laickým pohledem tu lávku měli tak jakoby očima sjet, myslíš, že to je jakoby těžká soutěžní disciplína, nebo je to brnkačka? To já nevím, no já jsem přijel jenom proto, abych si tady lokl až na břehu, jo, tak... Takže jako do vody padat nebudeme, ne, teďka? Nebudeme. Že bych ochutnal loďskou vodu, jo, mohlo by být... Hele, vodu bych nechutnal, stojí to za prd, jako. Ne, nechutnal bych, to je to teplé, jako čuránky, tak bych to možná ani nepíl. Pojďme se podívat, v tuto chvíli startujeme. Jsem se zapomněl, Honzu Blažka. Honza Blažek, 3, 2, 1, jede! Tak Honza Blažek vyráží, hele, nějak se nám rozcepalo, je tam. Hele Honzo, ochutnal si, dobrá ta voda, kvalita, viď? Kvalita.